Tě ruky. Prosím, tady to. Ty máš teplotku, Niky. To je foťák. Dobrý den, sestři Červenková. Já volám, jestli jsou výsledky stěhů. To je foťák. Dobře. Jinak... Jo, že to bude pozitivní zase. Ježiš, ty hýcuješ. Má už je Nikolka, takže hlavně oba dva. Teplota má i... Ty hýcuješ. To je foťák. Je to veselý. No, snažím se. Černej čaj zrovna tady s lukopudem vařím. Citronová. Tak díky, nashledanou. A prask s tím vozem. Zkusíme dát pak rohlíček, jo? Máš je to už nejlepší. S tím iPadem, jo. Malinka. To je zvláštní, jak se nehejbe pořád. Je takhle Je lezí. to hrozně, no. Že jí fakt není dobře. Dáme čípeček, ano. Táto, ty to filmuješ? Tak čípeček nefilmuji. To je diskrétní.